ten výkon nebyl tak dobrý, jak bychom chtěli, ale něco špatný je pro něco dobrý, takže my si to musíme zhodnotit sami a podle toho se připravit prostě pak do ligy. Přestože ty si včera nehrál, tak asi si viděl, že Bohemka byla trošku něco jiného než včera. Žižkov, souhlasíš? Jo, souhlasím. Tak Bohemka byl kvalitní soupeř a my jsme to takhle měli rozdělení, že jedna parta půjde včera proti Viktorce, dneska my, a měli jsme se na to připravit. Určitě by tam měl být vidět nějaký rozdíl druhý a první ligy a až tak jednoznačný to nebylo. Bohemka nás dneska porazila na penalty. To konec konců může být taky výhoda před těma ostrýma zápasama v evropské lize, kdy ty penalty konec konců taky můžou přijít, že jo? Tak je to zkušenost, člověku to něco ukáže, takhle kdo pak si to vezme na ostro, a přece jenom tohleto nás mrzí hlavně kvůli fanouškům, kteří přišli, a samozřejmě každý zápas chceme vyhrát, ale musíme tyhle ty mouchy pozbírat a hodit to za hlavu. Máme za sebou poslední přípravný zápas. Jak vidíš sílu týmu? Jak se cítíš jako součást Sparty? Tak myslím si, že jsme silní psychicky. Trošku musíme taky brát potaz zranění, protože včera tam ten Mára Matějovský, pak Krejcar teďka má taky nějaký zdravotní problémy, tak uvidíme, ale myslím si, že to nás nerozhodí, na to jsme dost silní a musíme se prostě teďka týden kousnout, připravit do té ligy a tam už do toho vlítnout naplno. Jak se cítíš ty osobně a jak vidíš svý šance na základní sestavu? Tak svoje šance úplně nevidím asi do základu, myslím si, že si budu na svým místom se počkat, ale mě to vůbec nevadí, jakoby já jsem vůbec rád, že celkově můžu být ve Spartě, že šance dostávám takhle v přípravě, že ukážu trenérovi, jestli na to mám nebo nemám, a pak v přípravě doufám, že budu použitelný jeden článek prostě z toho týmu.